Takže ahoj lidi, já vás vítám u mé kratší informačky. A informačka se bude zaměřovat na to, co budu natáčet. Natáčet budu především let's play z Minecraftu, gameplaye z GTAčka, gameplaye z Cantrus, no nevím, ještě z něčeho, prostě z mnoha věcí, z World of Tanks a tak. A já tu mám vlastně mýho kámoše a on vám teď něco řekne. No čau, tak já chci říct, že jestli tady ten chlap Tomáš, tak jestli řekl pravdu, tak to je pravda a hlavně mu dávejte hodně palce nahoru a lajky. Děkuju, nashledanou. Palce nahoru a lajky jsou to samé, ale to je jedno. Takže doufám, že se vám moje menší informačka líbila. Mám tu i kámoše vlastně, takže příštím videu nashledanou. Čau.